Ahoj, vítám vás u nového videa a tím jsou únorové Baru News. Já jsem vždycky Baru News měla připravené tak, že jsem měla sepsaný těch 10 bodů, o kterých jsem tady mluvila a tam jsem měla to nějaký poznámky a tak dále a to teďka prostě nemám, takže jsem si řekla, že vám prostě tak jako řeknu, co mě napadne. Ale samozřejmě pár bodů z těch klasických Baru News tady budou. První bod je kosmetika, kterou jsem nejvíc používala za ten předcházející měsíc, což je v tomhle případě teda únor. A určitě to jsou tyhle ty dvě paletky od Urban Decay, Vice 3 a Vice 4. Já se tady o těch paletkách nebudu nějak extra rozkecávat, protože o nich budu točit samostatné video, které jsem vám slíbila. Ale co mám tyhle ty paletky, což je asi měsíc, tak jsem víceméně nesáhla po jiných stínech. Dneska teda stín nemám skoro žádný, takže dneska jsem po nich nesáhla, protože už jsem měla přichystaný tady v ložnici. Ale jinak za ten měsíc jsem vlastně jednou použila, myslím, že paletku od E-Style. Jinak jsem pořád používala buď to je trojku nebo čtyřku, nebo jsem je nějak kombinovala. Takže tohle to jsou opravdu dvě věci, které jsem teďka za ten únor používala úplně nejvíc. Kosmetika, která mě minulý měsíc zklamala, mě opravdu hodně mrzí, že mě to zklamalo, protože tohle ta řasenka od Make Up For Ever, která se jmenuje Smoky Extravagant. Já jsem tuhle tu řasenku dostala v rámci swapu, který jsem dělala se Šmajdou. Odkaz na obě videa budete mít dole v infoboxu. A tahle ta řasenka má takovýhle speciální, docela velký kartáček. Já jsem si myslela, že by mě mohla sedět, ale bohužel. Šmajda mě psala, že ji úplně miluje a že doufá, že mě prostě bude sedět taky. Ale mě ta řasenka dělá takový řase, takový prostě nějaký. Takový, že prostě to tam furt tím šmrdlám a furt prostě nejsem s tím výsledkem spokojená. A to prostě pro mě není dobrá řasenka. Ale jak už jsem to říkala v tom řasenkovém videu, řasenka je hodně individuální záležitost a prostě některá někomu sedí a některá prostě ne. Každopádně tu řasenku si nechám, protože už mám doma asi 5 řasenek a až jich budu mít 10 nových, tak budu točit další řasenkový video, takže potom o té řasence budu mluvit prostě víc a díl. Další body, které vždycky v Baru News byly nějaká oblíbená muzika, nějaká oblíbená písnička a film, který jsem viděla, který jsem nejvíc poslouchala. Co se týká muziky, tak nad tím jsem fakt přemýšlela, ale v únoru nebyla žádná nová písnička, která by mě natolik zaujala, aby tady o ní stálo mluvit. Takže jsem si říkala, že se vás zeptám, jestli jste za poslední dobu vy objevili něco, co vás fakt prostě úplně chytlo jako za srdce a nějakou prostě muziku, nějakou kapelu, zpěváka, zpěvačku, která vás prostě úplně nadchla a kterou teďka hrozně rádi posloucháte. Takže pokud něco takového máte a chtěli byste mi něco doporučit, tak mi prosím hoďte odkaz dolů do komentářů. A co se týká filmu, tak to tady určitě chci mluvit o filmu Stážista, kde hraje Robert De Niro a Anne Hathaway. Já jsem ten film viděla v únoru poprvé a teďka v březnu už jsem si ho pouštěla znova, protože ten film je prostě naprosto skvělej. Já nevím, jak bych ten film popsala z hlediska stylu, ale pro mě byl ten film milej. Fakt milej, po celou dobu toho filmu jsem se tak usmívala, měla jsem takovou dobrou náladu, takový dobrý pocit z toho, i když samozřejmě nebylo to pořád jenom veselý, byly tam i takový smutnější chvíle, tak nakonec to prostě dopadlo dobře. I když jsem se na ten film potom dívala s Davidem, tak ten říkal, že mu tam chyběl happy end, ale tak nevím, co čekali si, jako vyvěšení nějakých amerických vlajek, jak to občas v těch amerických filmech bývá, ale mně to prostě přišlo, že to dopadlo dobře a ten film se mi hrozně líbil, byl vtipnej a byl prostě milej. Takže pokud se budete chtít podívat na nějaký film, takovou oddychovku, která vám prostě neskazí náladu, tak si pusťte určitě Stážistu. Další bod, který tam byl v těch Baru News, co se takhle jako vzpomínám v hlavě, byla věc do domu. My jsme teďka nekupovali nic novýho, nebo nic, jako co by bylo nějak jako zajímavý, ale máme objednanou sušičku. Nám totiž už od prosince, nám jako pomalu, ale jistě odchází do věčných lovišť pračka. Už se dá prát buď to jenom na malinký program, anebo na extra dlouhé a ne nic prostě mezi. Takže jsme si řekli, že jako si teda objednáme novou pračku a když už si objednáme i novou pračku, tak už si k tomu objednáme i sušičku.
My už na ní čekáme asi měsíc, ona pořád nebyla na skladě, pak nám nabízeli asi 9-kilovou pračku, že tu jako na skladě mají, tak to jsem řekla, že v žádném případě, že opravdu nikdy neplánuju paterčata, abych potřebovala 9-kilovou pračku, takže pořád čekáme, ale nikde jsem se dočetla, že když máte sušičku, tak se do pračky nemá dávat aviváž. Takže prosím, kdo máte doma sušičku a používáte ji, anebo pokud někdo děláte třeba v nějakým elektru a máte o tom nějaký zprávy, máte o tom nějaký informace, tak mi prosím dolů do komentářů napište, jak to s tou aviváží je. Jestli se teda používat může, anebo nemůže. Takže to bylo tohle. A potom další bod byl, co chystám vždycky na ten nějaký nadcházející měsíc, což je v tomto případě ještě nějaká půlka března a duben. Určitě teda plánuju video o těch paletkách, to bych chtěla natočit ještě dneska. Potom bych chtěla natočit nějaký takový povídací video o tom, co mě třeba štve a mrzí na YouTube, protože teďka vlastně to byl rok, co natáčím a na blogu jsem psala článek, co mi YouTube dal, takový ty pozitivní věci a chtěla jsem tam napsat i článek o takových těch negativních věcech, ale dost z vás mi psalo, abych o tom natočila video. Tak jsem si řekla, že to teda zkusím, protože samozřejmě je pár věcí, které mě prostě mrzejí, které mě třeba i štvou a samozřejmě mě to pak trápí a tohleto, tak jsem si řekla, že bych vám to třeba řekla, že třeba se dozvíte něco nového, anebo se mnou budete souhlasit, anebo naopak se mnou souhlasit nebudete, ale myslím si, že by to mohlo být zajímavý video. Pak přemýšlím o nějakým takovým čistě kosmetickým videu, jako bylo třeba srovnání řasenek, který se vám hodně líbilo, byly na to hodně dobrý ohlasy, tak bych chtěla natočit něco podobného, ale ono to je těžký, protože třeba ty řasenky se fakt dobře fotěj a je tam jako vidět ten dobrý rozdíl před a po. Ale to u jiných kosmetických produktů moc není, že jo? Jako make-up takhle dobře nenafotíte, hrtinku. Oni můžu říct jako jo, tak jako drží nebo nedrží, ale prostě už to není takový. Takže pokud máte nějaký tip na nějakou srovnávačku nebo něco, co byste třeba chtěli vidět, nějaký stíny, paletky nebo něco takového, třeba z mý kosmetické sbírky, tak mě to určitě napište. Nepište mi prosím tutoriál, to už jsme tady řešili několikrát, že já ty tutoriály prostě nějak jako nechci točit. Točí je spousta lidí, točí je perfektně a já prostě nechci točit, protože bych je neměla perfektní a pak by z toho byla smutná, vy byste mě psali, že to je ošklivý a tak dále, takže to si myslím, že prostě nemá cenu. Další video, který mám tak nějak přichystaný, jsou moje oblíbené filmy, moje oblíbená hudba, co poslouchám a tak dále. To jsem se vás ptala už asi někdy před 2 měsíci, jestli byste to chtěli vidět to video a jste říkali, že jo. Takže to mám připravený a teď mi chcípla baterka, takže jsem ji musela vyměnit. Pak tu mám ještě připravený další díl o různých boxech, který se dají objednat. Já jsem vlastně první díl publikovala někdy v lednu, tuším, ale těch boxů je mnohem víc než těch, který jsem tam říkala, takže jsem ještě projela internet plus ještě vy jste mi tam dali nějaký typy, takže bych ještě to chtěla nějak zpracovat a udělat vám druhý díl. Takže to jsou teďka takový videa, který mě teďka tak nějak napadly, který tam mám sepsaný. Samozřejmě pokračujeme ve spotřebovaných produktech, pokračujeme v nákupech a novinkách, ty budou za březen, taky si myslím docela výživný, mám tady už kupa pěkných věcí a hlavně tam bude giveaway o 2 balíčky s kosmetikou Jaya, takže se určitě máte na co těšit. Mě baví natáčet právě videa ze všech různých oblastí, nejenom v té kategorii beauty, sice blog a kanál se jmenuje Barušminky, což jako na tu kosmetiku hodně odkazuje, ale já jsem docela brzo po založení toho blogu psala, že blog nebude jenom o kosmetice. Samozřejmě kosmetika je koníček, který mě baví nejvíc, ale jelikož už mě není prostě úplně málo, abych měla čas na to řešit jenom kosmetiku a nemusela řešit nic jiného, tak prostě ten kanál je takovej jako lifestyleový, si myslím, protože tady řešíme prostě, bo já tady řeším i jako jiný věci než jenom kosmetika, ale tak doufám, že je třeba i proto na mě koukáte, že tady není jenom kosmetika, že tady neukazuju jenom svoče nebo oblečení, to vůbec neukazuju, já tady opravdu moc nejsem, ale že to je tak jako od všeho trochu taková prostě všeho chuť. No,
No, takže pár věcí jsem vám tady ukázala, pár věcí jsem vám tady řekla, na pár věcí jsem se vás zeptala. To byla ta muzika, to byla ta aviváž do té sušičky nebo do pračky, posléze do sušičky a potom téma na čistě beauty video. Takže to jsou takové tři věci, které mě můžete napsat do komentářů, samozřejmě tam můžete napsat nějaké jiné věci. Mějte se krásně a já se zase budu těšit u dalšího videa. Tak zatím, čau čau.